Cesta je dlouhá, tak jako všechny zahraniční štace. Kromě Norimberku, ten byl docela rychlej, no ale máme plno. Máme opravdu plno. There's a legend, eh? Legend, yeah. A legend, right. A big legend there. Look, I have. I am already here from 89. Ah, really? So I watch all the games. This was this was special. It's very special. And everybody was laughing in the beginning when it's coming from Lokeren. They say, what color was it going to from Lokeren? I say, just wait a minute, the Czech Panther. Hello, Peter. Hello. Hi. Hello. Hello. Robin, nice to meet you. Andre. Hi, Andre. This is my copy. This is my copy. Okay. What are we gonna do? What's the? He is. Remember much of the night. We don't remember much of the game the day after. Just remember that we won. Very easy. Okay, thank you. Thank you, Thomas. Thank you, Thomas. You're welcome. Thank you for your time. Thank you. No problem. Finish. To. Krásný. Dobrý. Prej si neuměl hrát fotbal. Že mu to musel naučit, jo. Moc nezměnilo tady ta fyzio. Jaká byla bilance tady? Tady byla dobrá bilance, tady jsem byl 2 roky a dvakrát jsme vyhráli belgickou ligu a hráli jsme i dobrý zápas v Lize mistrů. No. Jsme tady na tom stadionu. A gólu? Gólu jsem dal, já nevím, první sezóna, myslím, 20 a druhou 22, myslím. Tak Willy Reinders vlastně byl trenér, pod kterým jsem asi udělal největší progres tady v Lokerenu, který se mě hodně věnoval a vlastně jemu můžu vděčit, že potom jsem mohl hrát v takových klubech, jako byl Anderlecht a Dortmund. To je tvůj sál, skvěle. Já, to je můj sál tady mají. Tak já jsem se to dozvěděl, až vlastně, když jsem tady nebyl, že vlastně tady pojmenovali po mně ten sál, tak samozřejmě to je pro mě velká podsta. Je vidět, že jsem asi tady pro ně něco znamenal. To je vlastně knížka 50 let vlastně Sportingu Lokeren, jako že o historii, o komplet. A tam mám taky svoji stránku a že jsem byl zvolený do historický 11. vlastně Lokerenu.
V Lokerenu se mi líbí hodně, nejen v Lokerenu, ale musím říct, že i v Bruselu, v Anderlechtu, kdy ta pohostinnost a sympatičnost a energie těch lidí, kteří nás přijali, bych řekl, že nejlepší ze všech stadionů, který jsme navštívili. A druhá věc, která se mi hodně líbí, je, jak velký zájem je tady po takový době o osobu Honzy Kollera, kdy tady čekají novináři a televizní štáby a jak moc si ho vážejí a pořád mu dávají nějaký dárky a knížky, tak si myslím, že to je odraz nejen stopy, kterou tu Honzo zanechal, ale i odraz povahy těch lidí, kteří v těch klubech jsou, a myslím si, že přesně takhle to má být.